Ahoj všichni, vítám vás u nového videa. Dnešní video bude Musical.ly hashtag 7. Na Musical.ly se jmenuji takhle a můžete mě začít sledovat. Pro mě je víc vlastně pracnější dělat to video, než vy si můžete vlastně ty Musical.ly schlídnout sami. Jenže oni si hrozně píšete, takže tady máme už sedmičku. A omlouvám se za můj hlas, já mám plnej nos rýmy a jsem celý týden doma. Ale snad si přes to video užijete. Pa pa! Are you ready, kids? Huh. No, no, I don't endorse that. Pause that. Abort that. What can I say? That's a great story. I'm totally listening. Okay, bye. If you wanted to, these expensive, these are red bottoms. I always win. You can't fuck with me if you know because you let him. But I guess he didn't know any better. Girl, that man didn't show the other. If I could go back to that day we met, I probably would just stay in bed. You run your mouth all over town, and this one goes out to the sound of oh wait, I'm already cool. Spike! I'm about to give you what you asking for. If you wanna love it, you wanna make it pop. So you can keep me inside the pocket of your wrist. Na konci videa snad jste si video užili. Mě bavilo teda natáčení těch musiclů, protože vím, že to dělám z lásky pro vás a tak. A šíleně moc vám děkuji za překonání hranice 30 odběratelů. Je to sice hrozně malý číslo, ale neskvěle. Mě to hrozně potěšilo a určitě běžte dál a pokud to takhle bude pořád, tak možná dosáhnu i té stovky. Takže snad se vám video líbilo a uvidíme se u dalšího. Pa pa!